is caught! Diggs! Sideline! Touchdown! Unbelievable! Intercepted at the goal line by Malcolm Butler! Oh, you gotta be kidding. Oh, look at this! Ahoj, vítám fanoušky a faninky amerického fotbalu u podcastu NFL Sideline. Od mikrofonu zdraví sportovní novinář Matěj Hejda a se mnou je tady už tradičně PR manažer České asociace amerického fotbalu Radim Kroulík. Ahoj, Radime. Ahoj. A náš první host, šéfredaktor webu NFL.cz Ondra Horák. Ahoj, Ondro. Ahoj, ahoj, kluci. Jak jsme slíbili, chceme si sem zvát různé hosty českého prostředí amerického fotbalu a tak první je tady. S Radimem a Ondrou si dáme za úkol rozebrat rozpis utkání NFL sezóny 2021, který poznal světlo světa v noci ze středy na čtvrtek. Probereme úvodní kolo a nejprestižnější mač podzimu. A začneme z ostra. 9. září, první zápas Dallas Cowboys v Tampě proti vítězi Super Bowlu Tampa Bay Buccaneers. Uzdravený Dak Prescott proti nesmrtelnému Tomu Bradymu. Jak se na ten zápas těšíš, Ondro? Tak asi nikdo neočekává, že bych řekl něco jiného, že se na ně těším velice. Já si myslím, že to bude samozřejmě úžasný zápas, ale hlavně to předznamenává to, že nás čeká 18 úžasných kol toho nejlepšího sportu na světě, takže už jenom tohle samo o sobě je obrovský lákadlo. Ale myslím si, že i návštěva Cowboys u obhájců titulu bude zajímavý zápas a bude to něco, na co budou fanoušci netrpělivě čekat, aby viděli, jestli Dak Prescott dokáže po tom zranění se vrátit v nějaký formě, kterou by od něj rádi viděli Cowboys a celý management. Radíme, překvapilo tě, že vybrali zrovna tenhle zápas, nebo to bylo očekávaný podle tebe? Bylo to celkem očekávaný, jestli to nějakým způsobem dopředu avizovalo, že je to jedna z asi nejpravděpodobnějších variant. Oni Cowboys jsou totiž tím, že to je prostě tým Ameriky, tak oni mají obrovské sledovanosti a tím pádem samozřejmě na ten první zápas se vybírá taková dvojice týmů, kde je velká šance na obří sledovanost, protože přece jenom zahajovací zápas má takový jako speciální nádech, takže Cowboys jsou určitě velkým lákadlem pro vysokou sledovanost, což pro NFL je důležitý, a takže z tohohle pohledu to byla asi správná volba. Já si myslím, že přesně tak, že Cowboys jsou prostě sázka na jistotu, že tam prostě ta sledovanost je vždycky enormní a samozřejmě když je na druhé straně Tom Brady, tak to je prostě neuvěřitelná sázka na jistotu. Já jsem se koukal tady u Cowboys a že oni sice začínají v Tampě, to je samozřejmě hodně těžký zápas a Tampa v něm, si dovolím říct, bude jasným favoritem, ale pak hrajou další 9 zápasů, nemají soupeře, který byl v loňské sezóně v playoff. Já samozřejmě vím, že ta síla toho rozpisu se vždycky pak jako trošku maže, že s tou novou sezónou je to všechno jinak, ale co na to říkáte, je to třeba to, že přece jenom liga potřebuje Cowboys zpátky nahoře, že tenhle ten na papíře lehčí schedule by jim mohl pomoct? No, je to určitě varianta, ale nevím, jestli s tím až takhle úplně kalkulujou. Ono vymyslet ten harmonogram určitě nebude ani pro tak zkušený a silný management, který se samozřejmě stará o vedení ligy, nic jednoduchého, musí to nějakým způsobem naplánovat, aby to aspoň trochu dávalo smysl a nebyl tam náhodně vybraný seznam. A myslím si, že to Cowboys nakopnout může, nicméně na druhé straně už i tím, jak ty zápasy jsou poskládaný, jak si o tom hovořil, tak ono od nich budou zase obrovské očekávání a myslím si, že Dak Prescott bude mít hodně co ukazovat a vzhledem k tomu, jak přece jenom ta jejich ofenzivní linea, která byla po dlouhý sezóny nebo po několik určitě předcházejících sezon hodně chválená, tak se vlastně začíná trochu rozpadat. A já to Dakovi úplně nezávidím, protože na něj bude fakt velký tlak a bude muset ukázat, co v něm je a není. A ono prostě, my to opakujeme asi pořád a myslím si, že diváci a fanoušci jsou z toho trochu otrávení, ale prostě ten fotbal se fakt hraje online a ve chvíli, kdy nemáte ofenzivní lineu, tak můžete být skvělý quarterback, ale nebude to fungovat. Takže myslím si, že tohle možná ještě trochu může zvýšit tlak na Daka Prescotta jako na jeho osobu. Co, Radíme, dáváš Cowboys nějakou šanci v tomhle zápase? Určitě, já si myslím, že
NFL je hodně nevyspytatelná. Nemyslím si, že kvalitativní rozdíl mezi Cowboys a Buccaneers je tak enormní, že by neměli šanci. V podstatě se dá říct, že když to tomu týmu sedne, tak v NFL je skoro každý schopný porazit každýho, zvlášť jako tým na úrovni Cowboys. Takže myslím si, že i samotní Cowboys vždycky, když jdou do zápasu, tak si jsou 100% jistý, že vyhrajou. Takže tady si myslím, že rozhodně nelze dopředu očekávat, že bude jasný výsledek nebo že to je nějaká sázka na jistotu. Na druhou stranu Buccaneers mají výhodu oproti loňské sezóně, že se jim vrací všech 22 starterů z loňské sezóny, takže ten pomalej začátek, který měli loni a který se očekával, tak teď už se dá říct, že naopak jsou sehraný, byť je to jenom jedna sezóna, ale to, že vítěz Super Bowlu vrátí vlastně na další sezónu všech 22 starterů, je prakticky nevídaná záležitost, takže to Cowboys budou mít dneska na úvod hodně těžký. Teď mi jenom na závěr k tomhle zápasu řekněte svůj tip. Uvidíme plný stadion? Je to na Floridě? Jelikož je to v Tampě, tak já tipuju, že tam bude plný stadion. Co ty, Ondro? Tak já doufám, že tam bude plný stadion, ale zatím o tom úplně ještě přesvědčený nejsem, ale určitě tomu budu držet palce. Zůstaňme ještě u toho prvního víku. Mně osobně se hrozně líbí zápas Cleveland versus Kansas City Chiefs. Vlastně taková repríza toho divizního zápasu z loňské sezóny, kdy těsně, možná pro hodně lidí překvapivě, těsně vyhráli Chiefs 22-17, ten možná někdy až legendární bych Chada Hennyho a pak ta Foreign One, jak přihrál na Tarika Hilla. Jak vidíte tenhle zápas? Myslíte, že Cleveland by mohl vrátit tu trpkou porážku Kansasu? Já si myslím, že šanci má, protože Cleveland teď poslední dobou, nebo řekněme už od té minulé sezóny, hraje velmi dobře. A myslím si, že ten tým je na vzestupu, že konečně se tam povedlo nějakým způsobem obnovit nebo oživit ten management, který to vede správným směrem. Najali skvělého trenéra, který zatím ten tým vede velmi dobře a celý ten tým se mi fakt moc líbí. Velmi dobře se jim podle mýho názoru povedl letošní draft. A já jsem jako v očekávání toho, jak se jim povede následující sezona a klidně se může stát, že silný Chiefs můžou zaskočit hned v prvním víku právě družina vedená Bakerem Mayfieldem. Co radíme, co to by, když se podíváš na ten první vík, jaký zápas si určitě zapneš, na jaký se chceš dívat? Myslím si, že je vidět, že NFL se snažila hned na úvod tam dát poměrně atraktivní zápasy a je tam poměrně hodně dvojic, který minimálně buď loni v playoff byli, anebo určitě pomýšlí na to, že zase budou v playoff. Takže ať už jde o Steelers s Buffalem nebo Seattle s Indianapolis, tak to jsou určitě zajímavé zápasy. Samozřejmě hodně zajímavý bude Green Bay a Saints. Uvidíme teda na obou stranách, kdo bude za quarterbacky. To dřív byla jistota, že to je Rodgers a Breeze a teď je nemalá šance, že vlastně ani jeden quarterback, no Breeze určitě ne, a uvidíme, co bude s Rodgersem, ale to je určitě taky zápas, který bude zajímavý. Takže těch duelů, které jsou opravdu jako atraktivní, ať už i večerní nebo noční zápasy Chicago s Rams nebo Baltimore s Las Vegas, taky to jsou atraktivní duely, takže těch zajímavých duelů hnedka na úvod je hodně, takže si myslím, že fanoušci po té dlouhé pauze, která je vždycky od Super Bowlu hned v prvním víku, budou mít jako fotbalový žně. No. To jsme nahrál. Já samozřejmě na zápas Green Bay proti New Orleans se hodně těším. Mnohem víc, pokud bych na straně Green Bay viděl Lava anebo Blakea Bortlese, ale samozřejmě televizní. Samozřejmě v Americe si určitě přeju, aby Aaron Rodgers do tohle zápasu nastoupil. Dokážete si představit, že by prostě do té sezóny nenaskočil, že by v tomhle zápase chyběl, anebo samozřejmě tu i variantu, že by byl vyměněný, ale pojďme spíš přemýšlet o té variantě, že by prostě ten zápas, že by to nenaskočil do toho zápasu. Já si to jako upřímně moc představit nedokážu. Já jsem vždycky tady k těm velkým změnám těch obrovských hvězd hodně skeptický. Na druhou stranu, jako před sezónou minulou jsem pořád tvrdil, že Tom Brady přece nemůže odejít z Patriots, takže stát se to prostě může a
ty zprávy, které přicházejí z tábora Packers, jsou teda hodně takový, podle mýho názoru, až nepříjemný, nebo jako rozhodně něco, co by fanoušci asi nechtěli slyšet, a pokud jsem to správně pochopil, tak prosákly informace, které jsou teda asi neověřený, že Aaron Rodgers si údajně vyžaduje to, aby odešel generální manažera, že pod ním hrát určitě nebude, a v takovouhle chvíli si myslím, možná to bude znít až příliš ostře, ale za mě takovej hráč prostě do týmu nepatří a může to být hvězda sebe větší, a prostě když si někdo bude vynucovat změny v managementu, tak to prostě za to vám to nestojí, a oni by měli mít teda, a já pevně věřím, že Packers mají nějaký záložní plán a měli by být schopni hrát i bez Rodgersa. Na druhou stranu budu se opakovat, ale tvrdím, že Rodgers konec nastoupí a že všechno v Packers půjde v pořádku dál. No, to podle mě evidentně věří i lidi, co sestavovali celý ten rozpis, protože když jsem se díval na Packers, tak vůbec ty první čtyři zápasy jsou poměrně ve velkých zápasech, že hned třeba v druhém kole Monday Night Football z Lions, no, je to sice z Lions, ale právě to Monday Night Football, Sunday Night Football ve třetím kole z 49ers, takže z tohohle hlediska si myslím, že prostě Packers, jak říkáš, prostě je to velký slavný tým a spoléhá se, že prostě Rodgers do těch zápasů nastoupí. Dokážete si představit, kdyby náhodou ne, kdyby i došlo případně k výměně, že by si dal ten schedule ještě nějak upravit? Je to vůbec, lze to vůbec takhle kortiše na kraje sezóny? NFL má poměrně sofistikované pravidla, co může dělat v rámci rozpisu zápasu, ale je to spíš změna v pozdější fázi sezóny, když už je jasný, kdo je ten adept na playoff a kdo naopak tu sezonu nemá vydařenou, a spíš se to jedná o zápasy, které jsou takzvaně prime time pro celostátní vysílání, aby náhodou tým, který má bilanci 1-12, protože se jim zranil quarterback v úvodu, tak aby nehrál v celostátním zápase, když tam je nějaký atraktivnější duel, který je od 10 večer našeho času. Takže v tomhletom pohledu oni můžou měnit, ale že by se rozhodli, že změní teďka v druhém kole soupeře pro Monday Night Football, to si myslím, že ani ty pravidla jim nepovolujou, co mají nastavený. Takže z tohohle pohledu si myslím, že by museli hold zkousnout to, že ten duel nebude tak atraktivní, jak asi teď momentálně očekávají. Pojďme se posunout hned week 2. Nabízí zápas a podle mě je to jeden z vrcholů vůbec sezóny, Ravens proti Chiefs. Zápasy Lamara Jacksona, Patrika Mahomese jsou označovaný často jako velký trhák, na druhou stranu až příliš často končí trošku jednoznačně ve prospěch Chiefs. Jak vy se na tenhle ten zápas, nebo Ondro, jak ty se na tenhle ten zápas těšíš a myslíš si, že Lamar Jackson konečně v podstatě poprvé v kariéře dokáže vyhrát velký zápas, pokud samozřejmě zápas proti Chiefs ho považuje, myslím si, že dokáže Mahomese porazit a Baltimore bude slavit vítězství, hraje doma. Je to samozřejmě těžký takhle před začátkem sezóny, ještě vlastně hluboko před začátkem sezóny, kdy ani pořádně nevíme, jak ty soupisky finální budou vypadat, tak je asi těžký něco odhadovat, ale každopádně myslím si, že Lamar Jackson už by ten úspěšný zápas potřeboval, protože ať už se díváme na jeho statistiky nebo na jeho výkony v těch důležitých velkých utkáních, jak ty jsi říkal, tak je to většinou docela bída, protože mně přijde, že on na sobě má obrovskou deku a nedokáže ji žádným způsobem ze sebe schodit, a ve chvíli, kdy začnou Ravens prohrávat nebo to vypadá, že ten výsledek se otáčí špatným směrem, tak je to pro ně docela problém a Lamar Jackson zkrátka nedokáže otáčet zápasy. A přijde mi, že skoro je jedno, jestli je to proti Mahomesovi nebo proti Bortlesovi, ale ve chvíli, kdy prostě prohrává o 2 touchdowny, tak už není schopen ten tým nakopnout a hrát tak, jak by od něj prostě Ravens potřebovali. Ravens na druhou stranu v draftu udělali nějaké kroky k tomu, aby zase vylepšili celou tu ofenzívu, potažmo i defenzívu. Zase si myslím, že je to jeden z těch podařenějších draftů,
My jsme o tom hovořili při zhodnocení draftu AFC a myslím si, že především akvizice Bena Masona je úplně parádní fit pro Ravens. Takže tohle všechno jim může pomoct a já se přiznám, že trochu Baltimoreu ne přímo fandím, ale líbí se mi spíš to, jakým způsobem hraje Lamar Jackson a já bych jim to docela přál, aby se to povedlo, nicméně proti Kansasu to je samozřejmě vždycky těžké a vždycky to těžké bude. Plíme, jak ty vidíš Lamara Jacksona? Myslíš si, že a oni už tyhle informace taky začaly trochu se spekulovat o tom, že pokud by, nejen, že by nedokázal ten zápas, ale pokud by Baltimore opět neuspěl v playoff, že by mohli třeba jít pak Ravens jiným směrem. Myslíš si, že tyhle ty nezvládnutý důležitý zápasy by mohly znamenat třeba i jeho konec u Ravens? No, možná všechno. U Jacksona je trošku specificky ten jeho styl, jakým hraje. On zvlášť, když narazí na dobrýho soupeře, což prostě Chiefs jsou asi teď momentálně trošku výkonnostně nad nima, tak tam trošku je, začíná být ten limit toho, že on zase není až tak kvalitní hrou vzduchem. To znamená, že já sice neříkám, že je úplně tragický a většinou, ale ty statistiky nemá až tak špatný, ale nemá prostě elitní pasové statistiky a ono, když narazí tým na někoho, jako je Chiefs, který jsou schopní hnedka skórovat několikrát za sebou a než se vlastně ten tým probere, tak už prohrává o 2-3 touchdowny. Tak v takovém stavu, když se Jackson dostane do ztráty, tak pak už je trošku složitější držet tu jeho oblíbenou hru, to znamená hlavně po zemi, která prostě není úplně ideální na to, když ten tým prohrává. To sami se dá říct se stylem Tennessee Titans, to jsou takový dva podobný týmy, že pokud vedou a hrajou po zemi, tak jsou téměř neporazitelný, ale jakmile narazí na soupeře, který jim rychle uteče, tak pak najednou celá ta taktika vlastně je špatná, nebo respektive ne úplně efektivní. To znamená, že u Jacksona podle mě i ta historie ukazuje, že jakmile se narazí na playoff, tak ten tým nemůže si dovolit nebejt pasově úplně jako elitní tým. Prostě pasově elitní tým má daleko větší šanci a zvlášť proti dobrým soupeřům. To znamená, že ono to asi vždycky bude stačit na to dostat se do playoff, ale potom, když tam narazíte na tým typu Chiefs, anebo ať už by to později byl Green Bay nebo Buccaneers, který prostě mají primárně tu pasivní a explozivní hru, tak tam je problém. Navíc otázkou, jestli Jackson ten svůj styl může hrát i ve 30 nebo 35. To není úplně styl podobný Bradymu, který to hraje takhle, bude to hrát asi do 50. Takže to, že by Ravens rozhodli, že je to sice jako hezký styl a byl netradiční minimálně ze začátku a těžko zastavitelný, tak možná si uvědomí, že to nebude úplně to, co je potřeba k tomu dostat ten tým až do Super Bowlu a získat Lombardiho trofej a že i Jackson možná už to jeho tělo bude trošku jako ztrácet tím stylem, jakým hraje, takže nevylučoval bych, že se budou brzo pohlížet po quarterbackích, protože to tak nakonec může dopadnout. Pojďme se posunout a v tomhle se asi shodneme možná k vrcholu té základní části. Ve čtvrtém týdnu se střetnou váš tým, obou vlastně New England Patriots s Tomem Bradym. Jak vy se na tohle to těšíte? Předpokládám, že hodně. Předpokládám, že tenhle zápas bude obrovskou sledovanost. Že to bude, myslím si, že v té sezóně trhat absolutní rekordy. A dokonce by mě to nepřekvapilo, kdyby to trhalo nějaký historický rekordy. Tom Brady, pokud by ten zápas zvládnul, což asi si nepřejete, ale pokud by ho zvládnul a Bucks by vyhráli, by se stal teprve čtvrtým quarterbackem v historii po Favrovi, Manningovi a Breesovi, který by porazil všech 32 týmů, tím, že samozřejmě celou svou kariéru působil u Patriots, tak prostě Patriots jsou ten poslední tým, který neporazil. Teď k tomu bude mít šanci. Jak se na ten zápas těšíte a co jaký jsou vaše očekávání, Ondro? Tak těším se na to určitě velice. Bude to bezvadná bitva, bude to prostě návrat Toma Bradyho na Gillette Stadium. Samozřejmě tady je to takový hořko-sladký, protože na jednu stranu
se Tom Brady sice vrací na Gillette Stadium, ale na druhou stranu se vrací v dresu soupeře. Nicméně bude to určitě obrovský tahák celé ligy, je to jeden z nejočekávanějších zápasů letošní sezóny, myslím si, že se na něj těší spousta diváků i spousta diváků v okolí Bostonu, kteří se půjdou podívat na ten zápas. Očekávání jsou samozřejmě taková, že si přeju, aby to byl co nejlepší, aby to bylo co nejlepší utkání. Samozřejmě víme, jak na tom Buccaneers jsou. Jsou to jasní favorité pro následující sezónu, aspoň za mě, protože, jak už to tady Radim dneska zmiňoval, oni udrželi všech 22 starterů, což se ještě nikdy nepovedlo žádnému týmu, který vyhrál Super Bowl, a nevím, jestli se to vůbec povedlo nějakému týmu v historii NFL. A ten tým všem ukázal loni, že ačkoliv nebyl vůbec sehraný a všichni to, včetně mě, jsme to rozporovali a říkali jsme, no, jako oni asi budou dobrý, ale přece jenom nemají spolu natrénováno, vlastně se skoro neviděli, trénink kempy nebyly, ale oni přesto dokázali vyhrát Super Bowl a porazit ty nejlepší týmy. Takže ve chvíli, kdy už sehraní budou, tak to značí, že by měli hrát ještě lépe. Samozřejmě myslím si, že tady se ani nedá hovořit o nějakém tlaku, protože tlak na Toma Bradyho už asi vytvořit prostě nelze. On je podle mě dokáže jako psychicky přežít úplně všechno a moc si z toho nedělá. Prostě dokáže se vždycky nahecovat na ten zápas tím správným zdravým stylem. Takže očekávání jsou velký v tom smyslu, že doufám, že to bude parádní zápas a samozřejmě budu fandit Patriots, ale nemyslím si, že to zvládnu. Já si myslím, že kdo nejvíc tenhle, nebo pro koho tenhle zápas bude neuvěřitelně prestižní a důležitý, a teď samozřejmě radíme, můžeme pak opravit, ale já jsem potom naprosto přesvědčený, a to je Bill Belichick. Myslím si, že ten prostě tenhle zápas za každou cenu fakt bude chtít vyhrát. Jak samozřejmě, každý zápas v NFL chce vyhrát, ale myslím si, že po té loňské sezóně, která pro něj osobně musela být těžká, kdy prostě řada hráčů Patriots nejvíc celý NFL do té sezóny nenastoupila, samozřejmě skončil Tom Brady a prostě ta sezóna byla jedno velký trápení, hlavně z ofenzivního hlediska, a na druhé straně prostě pak pozoroval tu cestu Toma Bradymu k dalšímu prstenu vlastně poprvé, kdy on u toho nebyl, tak si myslím, že tenhle zápas prostě pro něj bude něco, kdy prostě bude chtít ukázat, že i takhle fenomenálního hráče dokáže porazit. Jak ty to vidíš, kdyby se směl vžít do mysli Billa Belichicka, jak si myslíš, že se na tenhle ten zápas bude dívat? On určitě navenek bude působit tak, že je to zápas jako jakýkoliv jiný, to znamená, neočekávám, že by v jeho vyjádřeních před i po zápase tomu dávalo jakoukoliv větší váhu než všem ostatním zápasům. To prostě je typický Belichick, který se minimálně navenek tváří, že všechno vlastně od preseasonu po Super Bowl má úplně stejnou hodnotu a stejnou důležitost, takže z tohoto pohledu neočekávám, že by bylo nějaký mediální úplně nějaká mediální přestřelka zajímavá, ale myslím si, že interně, jako vnitřně, to pro něj bude samozřejmě velký lákadlo, aby Brady ho porazil, akorát tak, jak se ptal Ondry, jak se těší na tenhle zápas, tak já se na něj moc netěším, protože já úplně si dokážu představit, že Brady přijede na Foxborough, dá tam 450 yardů, 4 touchdowny, a my jako fanoušci Patriots budeme koukat na Newtona, jak hodí 100 yardů a 2 interceptiony, no. Takže z tohohle pohledu úplně nevím, jestli to je zápas, na který se vyloženě těším, že bych nemohl dospat, spíš u toho asi budu hodně brečet. Jenom v krátkosti, říkal, zmiňoval si Cama Newtona, myslíš si, že Cam Newton v tomhle zápase bude hrát? Já si myslím, že jo. Jelikož je to ještě poměrně z kraje sezóny, takže pokud Newton nebude ještě na tom hůř než loni, což někteří fanoušci možná už ani nepovažují za možný, ale pokud bude na podobný úrovni jako loni, zvlášť ze začátku sezóny, tak já si myslím, že sice očekávání jsou, že Newton poměrně rychle půjde na sideline, ale já si myslím, že realita nakonec bude výrazně jiná a že Newton si tu startovací pozici udrží mnohem díl, než si teďka asi fanoušci představují anebo předpokládají.
Já zkusím tady tak odvážnou predikci. Já si trochu myslím, že tohle by mohl být ten zlomový zápas. Je to přece jenom čtvrtý vík. A pokud Patriots dostanou hroznou bídu, jakože asi dostanou, tak si myslím, že by to mohlo být impuls k tomu Cama Newtona poslat na sidelineu a postavit tam Maca Jonesa od víku 5. Koukám, že teda ani jeden nevěříte tomu, že by Cam Newton tím, že bude mít tu klasickou, nebo měl by mít tu klasickou preseason s Patriots, snad už nechytne covid a zůstane zdravý, takže by mohl mít ještě nějaký takovou chytnou druhou mízu, takový povstání, nebo už si myslíte, že prostě už v tom hodně asi polámaným těle už prostě není to, aby ještě byl schopný se stát třeba top 10, top 15 quarterbackem ligy. Já si myslím, že... Povídej, Ondro, pro mě. Já si myslím, že u Cama Newtona jsou prostě dva problémy. Že je tam problém jeho házecí rameno a druhý problém je jeho hlava. A ve chvíli, kdy prostě to rameno začne zlobit a začne mu trošku selhávat a nebude schopen kvůli tomu ramenu odvádět svoje 100% výkony, tak jeho to hrozně psychicky zlomí. A myslím si, že to právě bylo vidět i ke konci minulý sezóny, kdy on už vlastně nebyl schopen naházet nějaký adekvátní počet jardů, který by Patriots potřebovali. On je pořád neuvěřitelný atlet. Jeho příprava, kterou můžete sledovat třeba na jeho Instagramu, je neuvěřitelná. On fakt maká šíleným způsobem. Fakt i když v minulý sezóně se rozeběhnul s míčem, tak jsme si mohli všimnout, že je neuvěřitelně těžký ho zastavit, ale bohužel se obávám, že jeho házecí rameno už vypadlo právě z těch top 15 quarterbacků v lize a myslím si, že přesto nejede vlak. Radíme, určitě se zdíval na ten schedule v podstatě na celou sezónu. Řekni mi nějaký jeden, dva další zápasy, na který se během té sezóny hodně těšíš, které jsou pro tebe jako hodně atraktivní a na který určitě se budeš dívat. Tak, když vynecháme všechny zápasy Patriots, to je jasný. A už jsme teda zmiňovali Chiefs Ravens, tak podle mě i repríza loňského konferenčního finále AFC, to znamená Bills a Chiefs, by mohla být taky hodně, hodně zábavná podívaná. To by měl být pátý týden. Takže to je určitě něco, co si myslím, že by mohl být hodně kvalitní fotbal. Pro takový ty fanoušky, kteří jsou spíš tvrdšího rázu a mají rádi nějakou rivalitu, tak si myslím, že ty by si neměli nechat ujít Browns Steelers. To byla rivalita vždycky a teď vlastně tím, jak Browns totálně odpálili Steelers v playoff, tak si myslím, že to nabere ještě grády. Takže tohle jsou takový dva zápasy, které si myslím, že by mohly stát za to, ale těch příběhů zajímavých je tam poměrně dost, asi se k ním dostaneš, ale ať už jde o Stafforda v Rams, tak nebo návraty různých hráčů, ať už JJ Watt do Texans, tak těch zápasů bude asi hodně. Přesně na ten zápas Cardinals Texans ve čtvrtém týdnu já se hodně těším. Sice Bill O'Brien už tam není u Texans, což samozřejmě trošku to a u Texans, jestli nás poslouchá nějaký fanoušci Texans, tak to samozřejmě asi se nechce poslouchat. Já si myslím, že to bude takový nejvíc bitej tým týhletý sezóny, protože prostě ta jejich budoucnost, minimálně ta blízká budoucnost nevypadá vůbec dobře. Ale Ondro, jak ty se díváš na návrat JJ Watta a došel na Hopkinse, hlavně u Hopkinse, který už ten konec úplně v Texans nebyl moc jako jednoduchý a příznivý, jak ty se díváš na tyhle ty dva, až se poprvé postaví proti Texans? Já věřím tomu, že si to oba užijou a že přece především Hopkins bude mít tu motivaci nějakým způsobem co nejvíc zničit Texans, nebo nevím, jestli úplně přímo takhle, ale určitá motivace si myslím, že tam bude, protože přece jenom, jak jsi to naznačil, on neodcházel v nějaký úplně ideálním rozpoložení. U JJ Watta je to trochu něco jiného, on vždycky byl a myslím si, že i vždycky bude legendou v Texans a že ho tam fanoušci milujou a že i když přijede s jiným týmem, tak to nebude úplně jinak a bude to pořád obrovský lákadlo na fanoušky a myslím si, že tam bude
taky vyprodaný stadion, pokud to bude jenom trochu možný. A zkrátka, jak jsi to říkal, no, Texans odešla veškerá budoucnost s Bill O'Brienem, tam bohužel ten tým v současnosti vypadá, že bude otloukánek ligy, budou možná rádi za jedno, dvě vítězství v následující sezóně a vůbec jim to nezávidím tu pozici a myslím si, že bude fakt neuvěřitelně těžký se z toho dna vyhrabat, protože ta budoucnost je úplně prodaná, úplně zahozená a fakt nezávidím teď fanouškům Houstonu, který musí hledat aspoň nějaký světlý zítřky, no a i z tohohle důvodu si myslím, že si ten zápas paradoxně docela užijou, co se týče toho návratu především JJ Watta domů. Radíme, jak jsi zmiňoval ten zápas v 8. týdnu Rams Lions. Z mýho pohledu já si myslím, že pro Matthew Stafforda to možná bude, je to možná smutný, že říct, ale skoro životní zápas, protože přeci jenom on je tím, že v playoff moc krát nehrál, žádnou výhru si tam nikdy nepřipsal, tak tohle bych řekl, že bude hodně osobní. Jak ty se na ten zápas díváš? Dáváš Lions nějakou šanci s Goffem? Myslíš si, že ten tým je v totálním rebuildu asi, nebo by třeba mohli Rams zaskočit a velkého favorita překvapit? Jak se ty na to díváš? Já si myslím, že nejenom Stafford se bude chtít ukázat, ale právě i Goff, který vlastně ještě poměrně nedávno byl s Rams až v Super Bowlu, takže ta jeho kariéra vzala poměrně rychlou odbočku úplně jinam, než předpokládal. Takže oba quarterbacki budou mít určitě hodně velkou motivaci ukázat, že ty jejich původní týmy udělali chybu, že se jich zbavili. Lions momentálně opravdu to je takový potenciál k tomu, aby doháněli Texans v tom, jak ten tým je daleko od nějaký schopnosti bojovat o playoff, ale teď je tam nový coach, který je hodně energický a hodně takový, jako řekl bych skoro až blázen, a je možný, že prostě Lions tu svou nedostatečnou asi kvalitu budou dohánět úplným totálním nadšením a až nějakou jako úplně jako psychopatickým nasazením, takže třeba to bude stačit k tomu, aby pár zápasů urvali, ale jinak výkonnostně samozřejmě Lions jsou na tom podobně jako Texans a momentálně se asi nedá moc očekávat, že by toho moc udělali, navíc proti Rams. Rams je určitě tým, který bude aspirovat o playoff, takže to budou mít těžký, ale Lions podle mě budou hodně nevyspytatelný tým, jak jsem říkal, že ta výkonnost tam není, ale když to doženou tím poblázněním, tak by nějaký zápas, který se neočekával, že by mohli vyhrát, tak ho nakonec vyhrajou, takže proč by nemohli porazit i Los Angeles, takže uvidíme, no, zajímavý to bude určitě. To bude určitě i zajímavý ten příběh Michaela Brokersa, jestli jste to sledovali, který vlastně ještě ve chvíli, kdy byl v Rams a oni přivedli Stafforda, tak on napsal na Twitter, že Stafford je o level lepší quarterback, než kdy Jared Goff byl, a asi dva dny nebo den potom byl Brokers vytradovaný taky do Lions, takže tam to jako je úplně super propletený a myslím si, že tohle bude taková hezká mediální smršť, která se strhne kolem tohle zápasu. Já z osobního hlediska se hodně těším na 8. týden, kdy budou Bears hrát s 49ers. Samozřejmě pokud nastoupí Andy Dalton proti Jimmy Garoppolovi, tak asi to nebude úplně nejzábavnější zápas, ale to já se přiznám, že úplně tolik nevěřím. V jednom případě z výkonnostních důvodů a v druhém případě prostě Garoppolo. Nevím, jestli dokáže vydržet zdravotně do toho 8. týdne, protože moc krát v kariéře se mu to nepodařilo, ale kdyby nastoupil Justin Fields proti Treu Lanceovi, tak si myslím, že to bude potenciálně skvělý zápas. Jakou tomu dáváš, Ondro, šanci? No, že se podívá na hřiště Justin Fields, tomu bych věřil docela silně, ale samozřejmě u Treu Lance mám přece jenom otazníčky velký. I už před draftem se hovořilo o tom, že pokud z té letošní třídy quarterbacků je nejméně někdo připraven, tak je to právě Trey Lance, že má spoustu věcí, které ještě potřebuje vypilovat, na kterých se potřebuje zlepšit, aby byl ideální pro NFL.
Takže já si myslím, že i kdyby Jimmy Garoppolo byl zraněn, tak nejsem si úplně jistý, jestli by 49ers nasadili Lance. Myslím si, že obezřetnější by bylo, aby ještě zůstal na lavičce a opravdu piloval ty své schopnosti a dovednosti, protože není nic horšího, než si zlomit quarterbacka v ruky kontraktu a prostě schodit mu sebevědomí nějakou špatnou prohrou nebo nedej bože nějakým špatným kontaktem se soupeřem. Takže já tohle nevidím moc reálně a myslím si, že by 49ers ani v případě zranění nenasadili Lance. Když jsem se díval na prime zápasy v celé sezóně, tak mě trošku překvapilo, že Jaguars s Trevorem Lorenzem byli vybrani jenom na jeden prime time zápas. Když si vzpomínám, kdy nastupoval do ligy Andrew Luck, tak si myslím, že byli minimálně ve třech zápasech, že dostal takového toho mediálního prostoru výrazně víc. Radíme, je to pro tebe překvapení, protože přeci jenom Lawrence prostě je braný jako generační quarterback. Samozřejmě Jaguars nejsou asi úplně nejpopulárnější tým, ale prostě když nastupuje takováhle hvězda college fotbalu, tak bych čekal možná trošku větší mediální zájem z hlediska těch velkých zápasů. Mě to až tak nepřekvapuje, tak jak jsi zmínil Colts, tak je potřeba říct, že Colts byli poměrně solidním týmem na to, že teda skončili poslední a brali jako první Lucka. To bylo daný tím, že se jim vlastně zranil Peyton Manning, ale zbytek toho týmu byl určitě výrazně lepší než to, co je teďka Jaguars. Takže tam ten rozdíl asi je při tomhle srovnání. A jenom to ukazuje to, že zápasy v prime time se ten tým musí opravdu zasloužit výkony na hřišti a že nestačí jenom zajímavý příběh. Ono asi lze očekávat, že Jaguars budou asi dost prohrávat a uvidíme, jak se s tím Lawrence vůbec vyrovná, protože si myslím, že on během tak prvního měsíce až dvou prohraje víc zápasů, než kdy prohrál v Clemsonu za celou kariéru, možná i včetně střední školy, takže na to určitě není zvyklý, že teďka kolem něj ten tým nebude tak kvalitní, to, co měl vlastně celou svoji mládežnickou kariéru. A ten vrchol, ten mediální vrchol pro něj přijde asi v zápase v Londýně. No. Asi to nahradili, ten večerní primetime mu nahradili cestou za oceán, což je pro něj asi taky jako nějaká zajímavá mediální záležitost, kterou by mohl využít i mimo hřiště. Já bych tohle si dovolil doplnit takovýma dvouma glosama. Jedno je věc, kterou říká náš kamarád a kolega z redakce NFL.cz Noro Kalinaj, který vždycky říká, že ono, ten fotbal v tom Jacksonville nikoho vlastně moc ani nezajímá, že tam je o ten tým tak malej zájem, že možná i to právě reflektuje to nasazení do prime timeu, co se týče Jaguars. No a druhá věc, kterou tady radím na kous, je to, že Trevor Lawrence vlastně za celou svoji, řekněme, mládežnickou kariéru, nebo zkrátka od konce základní školy, neprohrál jeden jediný zápas ve fotbale. To znamená, pokud prohraje, což s největší pravděpodobností v letošní sezóně s Jacksonvillem prohrají, tak to bude jeho první zápas na nějaký vyšší úrovni, který prohrál, což je pro mě úplně jako neuvěřitelná statistika. Když si vezmete, kolik let už strávil hraním fotbalu, tak vlastně jako starting quarterback nikdy neprohrál. Teď myslíš základní části, předpokládám, protože že v playoff, když Clemson hrál teď letos s Ohiem, tak předpokládám, že Ohio vyhrálo. Jo, jasně, jako v základní části myšleno, ano, tak. Teď, jak jste zmiňovali ten Londýn, tak oni budou hrát za Miami, což asi, no, Tua versus Lawrence možná může znít zajímavě, ale pak druhý zápas je New York Jets a Atlanta Falcons. Jak na tyhle ty dva zápasy jste dívali, protože to vlastně pod v podstatě dvou letech návrat, že v loňské sezóně v Londýně kvůli té koronavirové pandemii žádný zápas neproběh. Radíme se zdíval na tyhle ty dva zápasy a vyrazil bys na jeden z nich? Tak asi momentálně neplánuju cestu do Londýna. To bych možná zvažoval v případě Patriots, ale asi ne v případě Jaguars nebo Jets. Ale
Ono, Dolphins Jaguars, asi v minulosti by to byl hodně tragický zápas a možná, že i dokonce spolu někdy v Londýně hráli, jestli si pamatuju, tak to jsou týmy, které v Londýně už hlavně Jaguars, ale i Dolphins v minulosti byly, ale teď tím, že Dolphins šli obrovsky nahoru a to očekávání od nich je vysoký, vlastně loni se jenom těsně nedostali do playoff a mají tam mladýho quarterbacka, to samý se dá říct vlastně o Jaguars, že ty by měly být na vzestupu, ta startovací pozice na vzestupu je pro ně je poměrně snadná, takže si myslím, že ten duel je víc atraktivní, než by se na první poslech mohlo zdát, protože opravdu ty týmy mají co nabídnout. Řekněme 2-3 roky zpátky by to byl asi zápas, který by byl obrovsky neatraktivní, ale myslím si, že v letošním roce to má určitě potenciál na to být zajímavý duel. A ten druhý zápas Jets Falcons, tak tam je to podobný, zvlášť u Jets, který asi by konečně mohli trošku se zvednout a Falcons možná teďka s příchodem Tydenda Pitse a jeho spolupráce s Ryanem by zase mohla Falcons vrátit zpátky někam nahoru po tom určitém výpadku, takže i tenhle zápas by mohl být atraktivní, ale pokud samozřejmě do Londýna oba týmy nebo všechny ty čtyři týmy přijedou s bilancí 1-4 nebo 1-5 nebo 0-5, tak to asi nebude úplně atraktivní podívaná. Ondro, ještě mi řekni, jak jsi měl tu glosu. Myslíš si, že tím, že Jaguars, souhlasím s tebou, nejsou asi úplně nejpopulárnější tým a je to prostě tým, který má dlouhodobě problémy s naplněním svého vlastního stadionu, i když Trevor Lawrence by tohle možná mohl změnit. Jak vidíš třeba ty šance, to, že Jaguars se opakovaně vrací do Londýna, v podstatě každý rok hrajou jeden domácí zápas v Londýně, jak vidíš třeba ty jen tak odhadově šance, že by Jaguars v následujících letech se prostě jednou mohli trvale přemístit do Londýna, protože samozřejmě se hodně mluví o tom, že by NFL třeba z dlouhodobého hlediska chtěla mít nějaký tým nebo týmy v Evropě. Jak ty to vidíš? No pokud někdo, tak právě Jaguars. Já myslím si, že to reflektuje i ta skutečnost, že právě těch zápasů dostávají v Londýně tolik. A myslím si, že to vysoce souvisí s tím, že zkrátka je celkem jedno, jaký tým pošlete do Londýna. Tam bude prostě vždycky hodně diváků, protože téměř celá Evropa se tam pojede podívat na NFL a řekněme, že v západnějších zemích od nás je americký fotbal ještě populárnější než u nás, takže spousta lidí, ať už přímo z Británie nebo z Francie, ze Španělska se vydá podívat se na zápas NFL v Londýně, přece jenom je to pořád blíž, než cestovat do Spojených států. No a Jaguars jsou zkrátka ideální adepti tady na tohle utkání, protože doma na ně tolik diváků nechodí, jak si sám říkal, a v Londýně jich přijde hodně a oni můžou si vychutnat tu domácí atmosféru, řekněme, ačkoliv samozřejmě ne všichni budou fandit Jaguars, ale na druhou stranu všichni budou fandit jinému fotbalu a všichni se přijdou pobavit tím fotbalem. Takže já myslím si, že pokud se k tomu liga uchýlí a pokud tam ta vize je, ačkoliv já si zatím nemyslím, že je to úplně reálné, přece jenom je to pořád hrozně daleko a ve chvíli, kdyby ten tým měl cestovat z Londýna třeba do San Francisca nebo do Los Angeles, tak je to strašná porce kilometrů a bylo by to dost problematické. No nicméně, pokud bych měl odpovědět na tvoji otázku, tak si myslím, že jestli nějaký tým má šanci na to se přemístit do Londýna, tak jsou to právě Jaguars. Ne, nadarmo se říká, že Jaguars mají nejenom v Londýně, ale v celé Anglii skoro víc fanoušků než právě v Jacksonville, takže možná sami Angličani doufají, nebo nejenom Angličani, Skotové a další doufají, že by se tohle mohlo uskutečnit. Ještě zeptám, Ondra, máš tam ty nějaké ještě zás, který tebe hodně láká, který jsme třeba nezmínili, který ti přijde něčím zajímavý, který, no, když jsi viděl schedule, tak na tebe vyloženě vyskočil. Jo, mě určitě zaujal, kromě těch mnoha zápasů, které už jsme dneska vyjmenovali a budou zajímavý tím, jak silné týmy se proti sobě postaví,
tak řekněme z těch slabších týmů mě určitě zaujal zápas Jacksonville v New Yorku proti Jets, což bude teda skoro až na konci sezóny ve 16. týdnu, a ta zajímavost tohle zápasu je jednoduchá, bude to prostě vystoupení dvou prvních piků letošního draftu proti sobě, nastoupí Trevor Lawrence a Zach Wilson jako naděje svých týmů a ukáže se, kdo je lepší. Díky, chlapi, to je z dnešního NFL Sideline podcastu všechno. Myslím, že jsme v největší šlágry základní části NFL sezony 2021 důkladně probrali. A teď se můžeme těšit už na konkrétní data zápasu. Díky vám, že nás posloucháte, a zase brzy naslyšenou. Ahoj.